just went a little like this and Ahoj, vítám vás opět u našeho pořadu, který mapuje zajímavé české firmy. Dneska si představíme mosteckou společnost Jeste s námi, díky které se dá zhubnout, dá se zdravě jíst a ochutnat jedna specialitka. Jdeme na ně. Společnost Jeste s námi najdete v mostecké části Velebudice v Dělnické ulici. Neobyčejnou krabičkovou dietu vám její zaměstnanci přivezou až k vám domů. Pokud se vložíte do rukou odborníků a budete dodržovat celodenní 5chodové krabičkové jídlo, nejenže zhubnete, nebudete muset vařit a ani nakupovat, ale spravíte si zažívání a budete se cítit lépe. Krabičková dieta funguje, znám to z vlastní zkušenosti a u mě to teda zabralo. Tak ale teď pro lidi, co to neznají, z kolika chodů se skládá? Tak, naše krabičková dieta se skládá z 5 chodů. Na každý den vám připravíme snídani, svačinu, oběd, svačinu a večer. Jasně, jak rychle je poznat ten efekt toho hubnutí? To je u každého hodně individuální, nicméně my říkáme, že první efekt bude vidět tak za 14 dní, za 3 týdny. Kdo toho víc využívá, ženský anebo chlapi? Překvapivě to není tak velký rozdíl a jsou to 2/3 ženy, 1/3 muži. A co jojo efekt? Pokud se od nás něco naučíte a přiučíte, tak jojo efekt nebude. A pokud budete čuně a vrátíte se k gustům, tak jojo efekt bude. A nějaký rekordman, který nejvíc zhubnul? Máme rekordmana 45 kg za rok. 45 kg za rok. Tak to určitě funguje, takže přátelé, vy se dál můžete kochat zdravým jídlem a já jdu na další specialitu společnosti Jeste s námi a to je sushi. Tak co říct závěrem na krabičkovou dietu. Skutečně funguje a ten jídelníček je opravdu pestrý, protože, jak jsem se dozvěděl, na sestavování toho jídelníčku pracuje hned 5 výživových poradců. Ale my jsme u sushi, tady to je Dalibor, akorát mi přišla objednávka, tak jdeme na to. Tak máme tady nějaký lososový roličky, jo. Losos je čerstvý, vozí nám vždycky zaledovanýho, maximálně ta ryba může být mrtvá, nevím, 2 dny maximálně. Tak Dalibore, ty jdeš jak Fredka, člověče, koukám. Teď je to od ruky pěkně. Jak to teda funguje v praxi? Lidi si normálně zavolají a ty jim uděláš čerstvý sushi a dovezete ho, jo? Přesně tak, lidi zavolají, my se domluvíme samozřejmě na tom, co všecko si dá. Pro kolik to bude osob, kam to vlastně chce dovízt, jo. No a domluvíme se na nějakém čase, buď mu řeknu, jestli to chce okamžitě, jako jakmile to bude mi hotový, což se děje ve většině případech. A nebo se smluvíme na nějakou hodinu, jestli třeba až na 8. Lidi volají třeba i den dopředu, stalo se i týden dopředu, že objednávali, jo. Tak. No k tomu všemu funguje takovýhle letáček, kde to je všechno pěkně popsaný, ty sety a kolik to stojí. Tak, Dalibore, velice slušná písemná práce, ty se ještě nařežeš, že jo? Tak. Tak a o jaký sushi je vůbec největší zájem? Určitě lososový, kreveta, pastý zeleniny, avokádo, to jsou takový nejčastější. Dobře, tak na závěr to zkusím já, jestli by mi to šlo. Udělat jedno. Máš prostor? Můžu. Tak přátelé, musíte uznat, že to sushi dělá líp jak Dalibor, že jo? Ne, teď vážně, jestli krabičkovou dietu, anebo dobrý sushi, Jeste s námi. Blížší informace jsou tady na těch webových stránkách. Čau. shape. Fly fast forward like a video.
no tape and no cape. Just follow my jet stream, proud in